Aloha lidi, já vás zdravím a vítám vás u pokračování cesty Avatara. Vím, že ta doba byla hodně dlouhá, tentokrát to bylo poměrně náročnější období z různých důvodů osobního, pracovního a i tak dále. Takže jsem to nestíhal, teďka ještě přišla mi do cesty nová PC hra, určitě ji představím brzo. To si myslím, že je velice zajímavá. Taky jsou zatím velké a nové novinky, co se týče videí z ROM 2 Total War, což je určitě také velice zajímavé. Nicméně budeme pokračovat dál a pokusíme se teda odhalit nějaký ty matchlocky. Vím, že jsem o tom mluvil minule, takže se jdeme podívat jo tady, takže potřebujeme ještě jeden tady ten matchlock, aby... abychom měli aspoň něco trošku zajímavého. Takže jdeme na to a jdeme najít teda nějakého avatara. Doufám, že to nebude nějaký killer a doufám, že to bude nějaký přijatelný challenge. Takže vteřinku, vrátím se za chvíli, až budeme opět ve vyhledávání. Takže aloha, je výsledek bitvy, porážka. Sice jsem sliboval, že budu natáčet každý video, to nenatočím z jednoho jediného důvodu, nebo není natočené z jednoho jediného důvodu. Já jsem měl totiž důležitý telefon. To znamená, že to nebylo, že bych, nevím, jestli by mě porazili za normálních okolností, ale byl jsem poměrně zaneprázdněn telefonátem, takže jsem nemohl moc ovládat jednotky, nebo ne úplně tak, jak bych si přál. Takže nakonec z toho vyšla porážka. Nicméně beru to tak, že prostě tam byl i ten telefon. Ne, že bych vám to nechtěl natočit normálně. Vidíte, že se snažím natáčet každý díl, ale teďka jako natáčet jakoby tenhle ten jakoby rozhovor telefonický bych nechtěl. No, takže takhle to dopadlo, nicméně jdeme najít další bitvu. Tentokrát už bych nějaký telefon snad mít neměl. Takže už by to mělo být v pohodě a zkusíme teda tentokrát opravdu teda vyhrát. Tak jdeme se podívat. Mertkalkan a Hremben Sakura. Takže než se podívám co za jednotky. Nodačové samuraj. Si vezmu jenom dva. Hrozně neplánuju na nich stavět strategii. Nicméně jedeme na větší finance, takže tady by určitě podle mě nebylo od věci si vzít nějaké hrdinské jednotky. Jako třeba Seigakovi mistři meče. K tomu by se dalo přibalit ještě něco. Koukám, že tady máme ještě hodně toho zavřenýho. Benkakova ostří určitě. A teďka jdeme složit armádu. Dáme si tam dva mnichy. A nemáme moc zkušený jednotky zatím, takže to není nic moc co vybírat. Nicméně určitě vezmu jedny samurajové z jary tady neskušené. A dva, tři zkušené mnichy. Ježišmarja, to je taky armáda, že bych to praštil. Tak. Čekat. Takže tady zkusím nejdřív vymyslet, co si vezmu do bitvy, jaké retainery, takže tady ten rozhodně potřebovat nebudu. A teda musím říct, že teda vůbec žádné jakoby nemám vůbec efektivní, takže jako tady jako nevím, co si tě mám vymyslet, je úplně k ničemu. Tohleto. Když mám toho z jary, tak vezmu tady Ashigaru. No, to vypadá, že to je všechno. Že tady už nic nevymyslím. Nicméně jediný co... dám pryč ještě. No. Ne, nechám to tak. Uvidíme, no, tady... Napíšu GLHF. A jdeme na to, jdeme na hřeben Satsuma, Sakura.
Jinak, jak říkám, ještě jednou omlouvám se, že tam tu předešlou bitvu, že nemám natočenou, jenom jsem vám chtěl ukázat, že opravdu jsem ji prohrál. Nicméně nebudu to točit, protože, jak říkám, měl jsem v jiný ruce telefon, soustředil jsem se z 90%, jsem se soustředil na telefona, takže úplně to tam nešlo ovládat, obrazovku jsem měl na jednom místě a prostě myší jsem se snažil ovládat nějakým stylem ty vojáky. Nicméně teďka už jsem samozřejmě připravený, plná síla a jdeme to se na to podívat. Tady samozřejmě nevýhoda toho je, že vlastně tam máte takovou tu fázi, kdy se vybírají ty jednotky a takovéhle věci a nic z toho nebude. To je mi líto, ale nicméně co se nedá nic dělat. Takže samurajové s jary necháme vzadu. Koukám, říkat, no dače, mnichy, hrdinské jednotky bych nejradši, aby se mi podařilo je vložit do boku, to znamená na křídla. Aby se mi podařilo s nimi zautočit na křídlech. Takže dělám to takhle, protože chci to soudlou dojdu a jary samolé postavím sem. Budu pokračovat a hlavně na pravé křídlo. Takže takhle. Takhle. Jdeme se kouknout, co má proti mě. Protivník si připravil samurajové s jary, samurajové s jary, samurajové s jary. Velice dobře vylepšený, velice dobře i upgradeovaný, což je poměrně kvalitní. Nicméně půjdeme těžce po jeho kavalérii. Jo, tak tady to odkloním a avatara pošlu také sem. Velká garda. Tak to by mohlo naznamenat problém. No, každopádně protivník má velice poměrně z mého pohledu dobře sestavenou armádu. Nicméně blíží se dvakrát katara kavalery, což není absolutně žádný problém. Tak. To by mělo udělat s velkou gardou svoje, nicméně nevýhoda toho je, že samozřejmě se mi tím rozhodějí linie. Nicméně dobré, to se nedá nic dělat. No, uděláme to tak. Samozřejmě teďka bohužel běhávají i jary samurajové běhávají do linie, což je velice nepříjemné. Pozbudíme. Tak. Za chvilku přijde možnost Warcrye. Mengakova ostří, ty pošlu sem. A kavalerii tady tuhle tu sem. Takže takhle. Banzai, útok. Pokusím se oběhnout tu linii. A pokusím se tady těm vpadnout víceméně do zad. Samozřejmě jeho jednotky jsou velice silné, takže budu natropit opravdu silné potíže. Nicméně, myslím si, že tam není úplně je se čeho obávat, ale myslím si, že vítězství bude relativně naše. Hlavně, aby mi mnichové neustoupili dřív, než bude možnost použití Warcry, což by bylo velice, velice nemilé.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A dělej. Jo, jen tak tak se podařilo aktivovat Volkraj na právě ty jednotky, takže generále sesedlát, budeme tě potřebovat. Budeme potřebovat každého schopného muže, jak tak koukám. A tady Avatara obzvlášť, protože to je melee general, nebo ne melee general, ale má melee statistiky. A, takže to by mělo do značné míry pomoci. A uděláme to tak, že půjdeme pomoct tomuhle křídlu, který si myslím, že je nejvíc ohrožené. Nebo spíš respektive tady to křídlo, které si myslím, že by se dalo nejrychleji vyřešit. Takže teďka už je v bitvě i Avatar. Ten by měl pomoci poměrně docela do značné míry obrátit ještě tady tenhle ten výsledek. Nicméně máme tady Bengakova ostří a ty Bengakova ostří a Sagakovi mistři meče samozřejmě dělají svoje. Jsou to jednotky, které dokážou vydržet a ustát. Nicméně myslím si, že je na čase ustoupit s Avatarem. Nechceme o něho přijít, nicméně nepřijde o svého Avatara ztrácí. Což je dobrá zpráva. Dobrá zpráva. Já si myslím, že Sengakovi mistři meče, že to vyřešej. Není potřeba už v zásadě Avatara více riskovat. Pozbudíme. Výborně. Tak, a vážení, ani po bitvě. Podařilo se nakonec teda vyhrát. A nepřítno no protivník, co je nutno říct, měl velice suprovou. Mám rýmu? Suprovou kombinaci armády, ale opravdu suprovou, protože měl. Měl Yarisam, takový útok, neboli takový spam. Což myslím si, že to bylo poměrně dobrý nápad, měl to dobře vylepšený a ono potom Jary Samurai mají ten rychlej postup. Když si k tomu přepočtete, že některý má ještě hold and farm, tak samozřejmě to udělá svoje. Nicméně když takhle jakoby čelíte vyšším levelům, tak si myslím, že opravdu co je hodně dobré a co je hodně efektivní, je. Ježišmarja, teďka jsem to zapomněl. Bojové mnichy s Naginatama. Jo, když bojujete proti vyšším levelům a tady tohleto, tak je dobré mít nějaké právě hrdinské jednotky, které na jednu stranu oni jakoby svým způsobem vyrovnají tu vaši nevýhodu, kterou tam máte. Co se do schopností týká. Omlouvám se, omlouvám, ale prostě najednou to na mě přišlo tak. Jo, měl tady opravdu hodně zajímavou kombinaci. Nicméně nakonec se podařilo vyhrát. Tak budeme postupovat teďka. Si otevřeme tady první cestu mečloků a potom svým způsobem za dvě vítězství, za dvě kola budou otevřený mečlok Ashigaru, pak mečlok Samurais a až tady na tohleto políčku je mečlok Manx, který zase tak až tak brutálně nejsou zatím potřeba, ale aspoň ty mečlok Samurajové by se hodily. Tak uvidíme, co mi vyhledávač hodí za protivníka a potom opustíme na chvilku Shogun 2 Total War a ukážu vám jednu hru, která se mi moc líbí a v poslední době ji poměrně docela hraju. Což vypadá to, že jestli to bude pokračovat, tak možná se dočkáte něčeho extra pro druhý kanál. Takže hej. Aj. My to uděláme takhle. Tady myslím, tady chci sadit trošku víc na kavalérii.
Takže udělám takhle. Myslím, že dobře postavená kavalérie do jisté míry a teďka rozhodně chci něco, co bych mohl použít při tom střetu s protivníkem. Ashigaru a má to mezery, ta strategie. Tak, teďka přejdeme právě od Daiki Kyu Samurai. Záleží hodně na jaký straně vlastně já začínám. No, ale nemám zase na druhou stranu moc bojových jednotek, tak ještě hodíme měchy, který se určitě budou hodit. Jedny samuraj s Naginatama, teda samuraj s Jary. Obrana proti kavalérii a ač nerad, tak tady dvakrát tady tohleto. No a myslím, že jsem fajn, takže mu napíšu hi glghf, glghf. Nevýhoda mý armády je to, že mám velice slabou pěchotu, že moje jednotky nejsou zatím moc povylepšené, nebo vlastně vůbec nejsou vylepšené. A čekám, tak jsem si spletl mapu, ale nicméně to zase tak nevadí. Já mám tendenci totiž tu mapu si plést s mapou, kde je uprostřed takový ten velký kopec. Rozsáhlej, dlouhej a musí se na něho poměrně rychle vyběhnout. Nemyslím tu Sakura, na kterou jsme bojovali teďka minule, ale je vlastně ten kopec se táhle takhle rovně přes celou mapu, takhle nějak trošku na šikmo, lehčejc. A většinou na každý ze stran bývá jedno z doučou a... Tak omlouvám se, že teďka nemám ta zase tak brutální komentátorskou akci. Tak, jdeme se podívat, takže tady je morální dojo, tam určitě jdeme. Určitě pošleme nějaké jednotky. No. Takhle. Armádu dám sem. Schovám. Takhle. A takhle. Zatím nechci, aby to bylo vidět. Jednotky si stáhnu dozadu. Tady dám long na Shigaru. Jo, počkej. Rozhodně to dojo chceme, teďka si uvědomuji, co jsem měl vzít do boje, co by tady bude chybět a to bude vážení Vako Raiders, které jsem měl vzít. No nic, chyba udělána, musím snížit, takže zastavím. Mnichy, Jary, jo, Jary si dám na levou stranu, kdyby náhodou. Ty Jary za chvilku budu muset vylepšit. To je fakt strašný. Tak. Označíme. Díčko. Start. Tak. Tak. Jdeme se podívat, co tady máme. Těžký arkebuzíři. Katanas. Rakety. Samurajové sluky. Samurajové snagy na tom. Samurajové snagy na tom. Samurajové snagy na tom. Vako Raiders. Takže Melee General, pokusíme se ho zlikvidovat. Dřív než napáchá nějaký škody, samozřejmě on se snaží zebrat Dojo Luku. Už mu do jisté míry nedovolím, je tady ta jeho armáda, si nemyslím, že je sestavená tak efektivně, že by dokázala tak nějak čelit té mé, pokud se tady neobjeví nějaká skrytá kavalérie, ale myslím si, že ne. Je to úplně nehrozí. Jo, rakety už na mě dostřelej, takže rychle kavalérie pryč, protože to bych jako utrpěl těžké ztráty. Tak to vidíte. Tak, aspoň lučišníky se mi podaří zbavit.
Tady zautočím na avatara. Tady na těžký arkebuzíry. Tak a přisunu linie. Myslím, že je na čase trošku zautočit. Tak, vyjeďte pryč, tak. Zvatěně se obsazuje, doufám. Jo, dobrý. Takhle budu tady neustále ho otravovat tou kavalérií. Tím způsobem mu nechci dát pokoj. Teďka to trefil krásně do svých, takže paráda. Tak, teďka zase tady nějaký útok. Počkat. Stále obsazujte to. Výborně, trefuje hodně svoje, což je super. Nemám avatara. Nemám střelce, jsou tady. Tak, výborně, podaří se mi pravděpodobně zbavit tady těhle těch. Já teda mám hodně vzadu, což je velká nevýhoda. To je chyba z mé strany. Warcry! Přiblížíme jednotky. Jdeme tady od tohle avatara. A jinak, jako už je tady v zásadě nic neohrožuje, co koukám. Tak. Koukám, že to je prolomeno. Žádná nepřátelská armáda se tady neukazuje, nebo něco skrytého. No a myslím, že to bude docela, že to už je konec poměrně. Ztratili jsme pár jednotek, ale protivníková asi jediná chyba, co bych asi jim řekl, že no, co bych vytknul jeho armádě, bylo nebyla stavěna proti kavalérnímu útoku, nebo jsem způsobem nebyla připravena na nějaký silnější kavalérní útok. A potom svoje jednotky rozmístil opravdu tady těsně pod tím kopec, což mu způsobilo těžkou, což mu muselo způsobit těžkou porážku. Takže podíváme se ještě na výsledky a potom vám ukážu ještě trošku jinou hru, která je, myslím si, docela zajímavá, protože jsem dlouhou dobu hledal nějakou hru, u který se budu moc vyblbnout, u který takovou akčnější hru. A myslím si, že jsem se mi podařilo relativně najít, tak se na ní podíváme a něco vám k tomu řeknu. Protože oni jsou takový dvě. A jsou, myslím, co jsem se zatím koukal, tak jsou rozporuplné názory na oba dva tituly. Ty hry vyšly poměrně současně. A jedná se teda o Válku růží a Medieval Chivalry Warfare. Ale jo, strom schopností. Děsení nepřátel, to se určitě hodí. Já se jdeme podívat na statistiky jednotek. Takže některé jednotky se hnuly levelově, jinak poměrně ohnivá jízda a kavalérie opravdu napropili docela dost velký bordel. Zápalné rakety udělali hodně ztrát, ale těch se zase tak nebál. Tak, výborně. To je ode mě prozatím z Shogun 2 Total War Cesty Avatara všechno a já se s váma prozatím loučím, takže aloha lidi.